Čau, ukážu vám, jak vyměnit motorový olej v Hondě CBR 125. Budeme potřebovat 17kový klíč, křížový šroubovák, nový motorový olej a něco, do čeho nalejem ten olej. Nejdřív se musí sundat tyhle boční plasty s obou stran. Drží to na 3 šroubech z každé strany a je k tomu potřeba plochý šroubovák. Odmontoval jsem všechny šrouby z plastu, tady jsou, je jich 6 celkem, tady 2. A tady 1. Teďko ten plast bude normálně sundat, plast mám teďko dole a už se dostaneme k výpustnímu šroubu, který se nachází tady. Co je ale nejdůležitější při výměně oleje, mít motorku zahřátou na provozní teplotu, a to je u CBR 2 tady ty čárky. Musím zapnout zápálku, ale taky to nemám už úplně zahřátý. Tady to by mělo ukazovat k té druhé čárce. A pokud vám to neukazuje, tak je dobrý aspoň nějakou minutu nechat běžet motorku na volnoběh. Co se motorového oleje týče, tak se tam může lejt Motul 5100, ale já tam leju úplnou syntetiku 7100, protože chci udělat dobře tomu motoru. Stojí to přibližně litr, který se tam leje okolo 385 korun za ten litr. Když máme teda sundaný plasty a motorku zahřátou na provozní teplotu, tak pomocí 17 klíče opatrně povolíme výpustní šroub. Připravíme si pod to nějakou tu nádobu, kam nám to bude lejt, a protože to bude, jak je to naklonění, ta motorka nemá hlavní stojan, tak to bude kapat i na rejfuk, tak je dobrý si to něčím takhle tam zaizolovat. Teďko povolím ten výpustní šroub. Tak. Chvilku tu začnu lejt svému rukavce, aby se to popálil. A povolím to teďko už rukou ten šroub. Tak a už mi leje motorový olej. Teď si schovám někam ten šroubeček. Teďko jsem teda povolil ten šroub výpustní a už vidíme, jak mi leje motorový olej. Co se intervalu týče výměny, tak přesně nevím, já jsem si to v manuál nečet, ale já to měním, teďko to mám to skoro 4000. Takže někde mezi těma 3-5 tisíci by se to mělo měnit. Samozřejmě čím dřív se to mění, tak tím líp to dělá tomu motoru, že má jakoby novější olej. Co je nevýhodou toho CBR, že nemá hlavní stojan, takže to je na bočním. A jak je to nakloněný, tak to nevyteče všechno. Takže je nejlepší sednout si na to, aby to motorka byla kolmou k zemi motorem a potom nám vyteče i ten zbytek. Takže já si tady vezmu nějaký pozice pro jistotu, kdybych se tam nějak byl v kontaktu s tím volejem. A tam pryč ty věci, to je dneska. Sednu si na to a teďko mi ještě vytejká nějaký zbyteček toho motorového voleje. No, tam můžu dát tady to, tam pak stejně budu přelivat. A pak, když se tam vlastně ten volej nalévá, to ukážu taky, tak se tam naleje jenom to, co půjde, takhle na tom bočním stojanu, a pak se to musí dát zase, pak se nám to musí zase sednout a dolejt se tam tady tudy prostě co nejvíc, aby to bylo v těch ryskách, jak je to popsaný v manuálu. To taky ještě pak můžu vysvětlit. Teďko počkám teda, až mi to všechno vyteče.
Když mi teda vyteče všechny ten motorový olej v tým vany, tak vemu ten výpustný šroub, trošku ho otřu a 17 klíčem ho tam můžu vrátit zpátky. Stačí to dotáhnout tak nějak symbolicky zatím, hlavně aby ten motor nelil ven, ale dotáhnout si to může až potom. Hlavně se na to nesmí zapomenout, tak se tam ten volej všechny nalije. Takže to symbolicky utáhnu a teďko teda půjdu na to nalití voleje. Volej se tam nalejvá i tou měrkou hladiny a to je tady tudy. To se povolí. A tady jsou vlastně rysky, no to není moc vidět, každopádně to postavím. Co se těch rysek týče jen na té měrce voleje, tak volej, až se nalévá, tak musí být prostě mezi tady tím až sem. Na to jsem úplně zapomněl, že budeme potřebovat taky trichtýř, kterým tam vlastně nalejem ten motorový volej. Takže takhle se tam strčí ten trichtýř a pak se tam naleje ten volej. Takže nejdřív motorku nechám na tom bočním stojanu a začnu tam lejt ten motorový volej, co půjde, a potom si za ní zase sednu, až bude kolmo ten motor k zemi, doleju tam to, co bude potřebný, to poznám podle té rysky. Prostě jak to bude potřebný, to pak tam doleju. Takže jdu na to. Ještě to tam, jo. Podívám se, jak to na to. To mi to chci. A můžu dát ještě. Kolik jsem ho tam nalil? Nějakých 600 ml. Ještě budu lejt a pak tam doleju už jenom ten nějaký pár mililitrů, tak tam doleju už, ještě na to sednu. No a teďko už se na to sednu a budu je tam dolejovat. A když je motor dolitej, tak můžeme motorku nastartovat a nechat běžet nějakou minutu na volný běh.